Čau, video slouží jako montážní pomůcka pro naše partnery zemaře, abychom minimalizovali množství poruch na stavbách a ukážeme si, jak správně spojovat trubičky. Na stavbách se potkáte s dvěma typami trubiček. Tyhle tenkostěné, síla stěny 1 mm nebo něco okolo toho. Jsou to trubičky, které jsou určeny na montáž do HDP trubky, záfukem nebo zatahováním. No, neslouží pro přímé uložení do země, musí mít vždycky nějakou sekundární ochranu. Pak jsou trubičky silnostěné, síla stěny 2-3 mm jo, podle průměru. Tyhle trubičky už jsou určeny pro přímou montáž do země. Jo, samozřejmě při dodržení jako technologického postupu, znamená pískování, zákrytové desky a tak. Ale tyhle trubičky v zemi můžou být samy. Zrovna tak máme dva typy spojek. To znamená tyhle s tou metalickou vložkou. Ty jsou určeny právě pro ty silnostěné trubičky a přímou montáž do země. To znamená, jsou odolné vůči hutnění, skáčete potom pak žabou, vibračním pěchem, jo, prostě vydrží, nerozkočí se. Můžete používat samozřejmě i pro ty tenkostěný, je to něco navíc, ale na ty zemní by měly být. Pak je druhá část, to jsou taky celoplastáčky, prostě už od pohledu lacinější typ spojky. Ty je doporučený používat pouze na ty vnitřní trasy, nebo vnitřní trasy, pouze pro ty tenkostěné trubičky. Po případě, že se ukládají do země, měl by se dále sekundárně chránit nějakou metrixovou spojkou, Tčkem, Ičkem, čímkoliv jiným. Bohužel investoři často dávají tyhle i pro silnostěné trubičky, nutí vás tím jako tohle ukládat do země. S tím asi nic nenaděláme, je to prostě tak, ale je potřeba dbát na zvýšenou opatrnost. Znamená, když už to musíte udělat, pořádně zapískovat celý lože, zákrytové desky na roznášení váhy nebo tlaku při tom pěchování pak, jo. Takže, když můžete, dávejte tyto, když nemůžete, tak musíte dát tyto, ale dávejte na to pozor. Co se týká trubiček samotných spojování, ve výkopu se nám sejdou dvě trubičky nebo více do trubiček, které potřebujeme spojit. Základ je používat nástroj zakracování k tomu určený, to znamená, musí to mít takovouhle špici, po případě velmi ostrý břit třeba na nůžkách. Jo. Výsledkem musí být prostě 90 stupňový řez, znamená tak, jedna strana, druhá strana. Už teď řez je hezký, jo, 90 stupňů, je vidět, že to je dobrý. Ale tím to nekončí, je potřeba srazit ty hrany. Jo. Vnitřní hrana, skrz to, aby se nám v tom nezasekl kabel při záfuku. A trošku líznout tu vnější hranu, aby jsme si nesrazili břit těsnění ve spojce. Jo. Aby nám to pak neprofukovalo. Takže ustřižený máme. Vezmeme ořezko. Je to takový odhrotovač. Pár korun to stojí, jo? Měl by to mít každý montážník. Prvně vezmeme tu vnější hranku na obou těch spojkách. A pak vnitřní. Vzniknou nám takový krásný náběhy, jo? Nevím, jestli to je vidět. Tomhle už by se nám kabel seknout neměl. Vezmeme spojku. S kontrolem na spojce je vždycky napsaný, pro jaký průměr trubičky je určená, takže s kontrolem, že máme dobrý. Samozřejmě to poznáme i tak, že tam pěkně pasuje, ale dobrý zkontrolovat. Nasadíme ne kroucením, zasunutím, jo? Druhá strana. Vidím, že ten prostůrek mezi trubičkama je tak malý, že když vemu v potaz, že máme ještě srazený hrany, to už jako v tom byl čert, aby se nám tam něco seklo. Jo, takže takhle se to spojuje. Pokud může nastat ještě situace, že těch trubiček v tom výkupu máme samozřejmě spoustu, desítky,
a takové ruční odhrotování by nás jako stálo týden času a mentální zdraví, tak použijeme mechanizaci. Jo. Dáme na vrtačku záhlubník, k tomu určený podle velikosti. Zatočím jedna, druhá. Jo. Výsledek zase krásně sražený vnitřní hrany. A můžeme spojovat. Na vnější odhrotování můžeme použít takovýhle odhrotovač. Jo, 2 vrtačky, do jedné odhrotovač vnější, do druhé záhlubník a jedu. Jo, takže dělíme to takhle a těch výkopů budeme mít minimum zpětných. Jak díky, čau.